Letadla tam vidím, letadla rozsvícený jsou tam, asi jdou zlítávat. Nebo co, nebo přistávat. No, zlítávaj. Takže jdu na tu hlavní dráhu, útočím. Viceroy, patrol for ground target on your own. Out. Jo, teďka se tam nějaký letadla odlepili. Asi čtyři tam letějí. Tak to já ještě nevidím, člověk. Na dráze nic nevidím. Ani jsou už vzletu. Vleva, ajajaj. Vleky. Utočím na levou stranu. Ty vole, jsem tady, no. Tři, čtyři, vole. Ty vole, už mi jdu v ústratu vlaky. Už točím. Tak odhoz, točím levou a zdrhám. Ty tady letí na kříž. A jsem byl dlouhej. Vidím je, no, ale snažím se to ignorovat a zdrhám. Letím dole. Rozumím, drž si ho. Tak jak jsme okolo nich prolítávali, tak jsem si dělal, že jsme na to ty dva. Jak jste na to, bojujete nebo zdrháte? Zdrhám bojem. Rozumím. Rozkouřil jsem ho, seru na něj. Dva tam jsou. Co padá to na vás? Asi jde po to brát. To spíš poketový bych řekl. Tak. No. Co tam, kde jsteš? Jaký zvláštní teda, ale já do mě. U kuku. Já dávám levou. Pozor, jeden je beš, takže jdu na toho vyššího. Vy si poradíte, co tam two. Máte. Ne, jeden nás tak kontaktuje. Jo, utočím na Forestu možná. Ten, co byl beš, tak vás nechal, protože jsem za ním. Kraju Foresta. Range half mile out. Viceroy 3. Tam levku před nám, pravý, na rudaní. Hlím. Jsem za levkem nějaký. Jo, rozumím. Vidím tě. To moje padá. Když za mě kete? Jsem s tebou. Co na tvý první výš. Potřebujete pomoc? Zatím jsme tady tři za jedním, dostal ho. Jo, ale něco tam. Dobrý, jeden role. Tohle nevím. Něco jde za mě. My. Dobrý, to jsi ty. A tohle to je Satan, jsme tady všichni. Já jdu tady ještě jedno ve vpravo. Čoudí. Jde vpravý. A jde za nějakou dvojkou, co střílí. Další bevko, jsem za ním, je vpravý. Já jsem taky za nějakým tady vpravý. Vytožený vevnitř, hned za ním jsem. Takhle jste dva za jedním, tak já jdu teďka ten, co střílí. Tam já? Jo. Asi ve dvou. Vypadá okay, to teď tak. Vidím, teď jsi střílel, Satane? Ano. Dobrý, tak je to bude. Jo, dobrý, tak jdu za tebou. Vybírám ten. 280, zdrháme. Přesně tak, jo. Tamhle vidím zase spoustu dotů. Ale to hodně. Jestli to není flank. To jsou ty fokáči. Ty letěli v takové formaci, tam jsou vlevo od nás jsou kluci. A jo, a za nima je spousta dotů. To je zase. 190. Ale ne. Fuj.